My vás vítáme u našeho dalšího dílu s Pavla s Markétou o dětské myopii. Mě by zajímalo, jak se dřív řešilo vlastně dětská myopie, protože ta progrese tam byla vždycky. Určitě. Tak jaký jsme měli nástroje, když přišli? Jasně, my dvě ne, protože jsme ještě nebyli odborníci, ale každopádně, jak se to řešilo tenkrát, samozřejmě ty myšlenky na zpomalení progrese už jsou dávno v historii, to znamená vlastně tam bylo řešení za pomocí vlastně bifokálu, třeba kdy vlastně do blízka se dával plusový přídavek pro to, aby vlastně a nějakým způsobem vlastně byla jiná dioptrie na dálku, jiná do blízka. Určitě můžeme zmínit vlastně oblíbenou metodu podkorigovávání vlastně té refrakční vady. Ono záleží přesně jako, nebo kdyby se mě zeptala, jestli to teda fungovalo nebo funguje. Já bych se tě ráda zeptala, jak to fungovalo u tebe, protože ty máš taky vysokou. Ano, děkuji. Je to můj osobní příběh samozřejmě. Já jsem byla vlastně touto metodou řešená, to znamená, já jsem měla vlastně svoji krátkozrakost v 10 letech minus 1 dioptrie, s tím, že teďka v současnosti, nebudu říkat svůj věk, ve středním věku, tak mám 7,5 dioptrie. Takže vlastně opravdu to podkorigovávání, to znamená, že jsem měla mít určitou vadu a dali mě vlastně nižší hodnotu, tak vlastně vedlo bohužel k setrvalé progresi. Ale samozřejmě, aby to nebylo jenom z mého osobního příběhu, je důležité prostě vědět, že samozřejmě opravdu tato progrese je vlastně podložená nejenom mým osobním příběhem, ale samozřejmě zahraničními studiemi, kde opravdu je zjištěno na množství vlastně vzorků těch krátkozrakých lidí, že vlastně podkorigovávání opravdu vede k čím dál tím větší progresi té krátkozrakosti a opravdu ten vývoj té zrakové vady ovlivňuje spíš negativním způsobem. Já úplně chápu, že všichni jakou myšlenku tam měli, někdy se s tím pořád bohužel setkáváme, že děti jsou podkorigovány, že by tam měly mít úplně jinou dioptrii, než mají a pořád o tu jednu dioptrii třeba mají míň. Proto jsme zastánci těch nových metod a těch skel, který máme pocit, že by mohly tu dětskou progresivní myopii prostě zastavovat, nebo aspoň minimálně zlepšit. Určitě já bych teda doporučila moderní řešení, protože samozřejmě pokud vlastně třeba tento produkt, myslím tím tu brýlovou čočku, která řeší zpomalení progrese myopie, se předepíše vlastně v hodnotách vlastně o dost nižších, tak vlastně nemůže fungovat. Nemůže fungovat a nemůže vlastně zpomalovat tu progresi té krátkozrakosti, takže určitě chtějte po svých očních odbornících předpis plné korekce. To je zásadní. Jinak možná bych mohla zmínit ještě další řešení, které vlastně se tu nabízí v dnešní moderní době. To znamená, je to určitě řešení za pomocí měkkých kontaktních čoček na zpomalení progrese myopie. Mm-hmm. Ortokeratologie je to takový zvláštní slovo, ale každopádně je to vlastně metoda, která je spíš oblíbená v zahraničí, s tím, že vlastně remodeluje povrch té rohovky a tím pádem vlastně ovlivňuje vlastně i celkové vidění vlastně s tou refrakční vadou. A kapal atropín. Atropín, určitě měli jsme tady vlastně českou studii taky na atropin. Tam je jenom v zásadě trošku problém s vyšší koncentrací atropinu. Vlastně u těch studií bylo prokázáno znovu vlastně progresivní chování vlastně toho oka a té refrakční vady. Takže vlastně určitě je dobré vlastně se informovat z těch neutrálních zdrojů, jak vlastně ta kontrola myopie v dnešní době funguje. Když ne zatím u nás, tak ve světě každopádně. Jak funguje kontrola myopie? Kontrola myopie vlastně funguje na základě vlastně pravidelných kontrol a řešení za pomocí teda těch moderních metod, které jsme zmínili. A hlavně vlastně
I ideálním je měření teda předozadní délky oka, takže vlastně máme nejenom kontrolu zrakové ostrosti, refrakční vady, ale přidáváme i biometrii oka, kde vlastně měříme tu předozadní délku oka a vlastně tím dokážeme vlastně namodelovat vlastně situaci, jak vlastně ta vada bude vzrůstat v souvislosti se vzrůstajícím věkem teda. Jo. Takže za mě prostě tohleto řešení úplně optimální. Za mě taky. My vám děkujeme za pozornost. Děkujeme. Pavla a Markéta.